No prdele, jak už ho to nezabije, ty vole za. Máš? On má rozsvětlice, tko zober ty jeden. Letí! Světlice. Ejš. Do piči, ty vole! Co to bylo? Hello YouTube, here's Jimac with another Battlefield video. This one is a raw footage, I'm not gonna be commenting over it, just wanna introduce it. It's a friendly match of two clans, and I've been asked to stand in for a missing guy on the elite clan. And it was good fun. It was refreshingly different to, you know, having your vehicle stolen all the time. Everybody knew what they're supposed to do. It was good fun. I hope you enjoyed too. I didn't do all too well, but just want to show you how it looks when your team is actually rocking. Alright, take care. Jimmy, ty skočky mě do tanku, vem si od traváře. Koubíku, tvůj jeep je tvůj, Koubíku, tvůj skvůr jde do jeepu, jo? A jdete na vlajku a pak dáte suflama z RPGčka, dobrý. A kde je tady, Peťo, Peťo, vem si druhý tank. Petr, a tady tu RPG, vemte druhý tank. Okej. Okay. Dobrá, dobrá. Ale jsou tři tanky. Tak se mi zdá ně. Ne, jsou dva. Myslím tě, tři tanky, kde bys to viděl tady, ty vole, ty si asi vole z počítače zblblej, ne? A jdeme. OK, máš Robert. Armor nebo senzor, co to mám říct? Pojď Petr na mě. A co máš, senzor nebo ten? Jimmy, máš upraváře? Já bych měl to druhý, že jo? Super. Bude se ještě vtídat, když až vtipnu. Ne, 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 mám na pechotu, trt. Čekáme na druhý tank. Petro, Petře, kde seš? Počkej, musím si. Už jedu, jedu. Tak pojď, čekám na tebe. Zapnout ovládat, že obně jako mi blbně. Která, naše spadla nebo jich spadla? Dobrý. Tak neříkej, že mě spadla, že střel jsem helikoptéru. Petře, kde jsi? Já jedu, honem. Nic to nejede, to tam nemůže. No honem, tyho. Mají se flam na Dčku, bacha, jo? Na Ačku. Jedu na C. Co na Tčku, bacha. A vám se tak blbně? Jo, vím, vidím, spálím. Tak mi to blbně. Mám ho jedno. Dobrý, střílím, pomáhám. Dobrý. Dobrý, naskoč zpátky, Jimmy, máme ho. No, ale right, tu airway tu není, no. Tak jdem, Dčko. Naši, hrajem v 11. Já mám bez jedinu. Ježiš Maria, to je hůl. Jo, jo, my půjdem, půjdem. Pojďte se tam podívat. Pardon, jsem tu. OK, já jsem pro. Mám si to vypadá dobře. Ale stále mi to blbne. Máme oba dva armor. Ale vidíš jo, vpravo, že? Ty kráva, jsem užralej. Mám ho, mám ho. Až tam jeden. Asi ten se dobrý. Dobrý, mám ho. Ale necvakáme, je tu ještě další, bacha, to je čtyřka. Dobrý, máte ho. Dobrý, vracíme se na Dčko, vracíme se na Dčko. Bacha, helikoptéra.
Bože, jak mi to blbne, robí kraviny. Kde je tank, Kubíku? Na tečku? Aha, dobrý. Dobrý. Budou se mi snažit zmát. Ne, není třeba. Počkej. Naskoč. Ty vole. To je v prdeli. Co robí ten zasratý Battlefield? Má Diza, jo, Helena. Ty kokos. Ty krávo, kokos. Ty tvrdé ruka, ty vole. Pozvej, čo mi robí. Zabíjam Dčko. Haha, čisto kraviny, ty kokos. Čo je to za debilinu. Ešte tady prešiel pechota na Cčku, bacha, jo? Teraz, pechota mi ide normálne. A v tanku mi robí debiliny, nechápem to. Debilné toto, debilný ovládač, ale, nechápem. To ne, tohle tady nekomentuj, komentuj jenom hru, to že máš lagy nebo něco, to je hezký, ale my to nechcem vidět. Nesú ani lagy, to jakým, že sa zabugovala celá hra. Asi budeš muset přijít na tvýho krále, ty vole. No, presne, no. Buggerfield, proč je to. Viděl jsem. Jo, nevadí. Máš ho, prkým. Opravuju, naši dobrý stůj. Dobrý, opravuju. Jednoho mám, dobrý, ale přijel tank, bacha, jo. Dobrý, odmaču. Má to nějaký, rozeberte ho, rozeberte ho. Má Driza. Ne, já jsem chodí ten tank. Jo, kdo ho spalil? Chci opravit. Kubík, to je tank, chci opravit. Kubík to posral. Mám další tank. Aaaa, dostal, ale pěkný krab, pěkný chlapci, pěkný. Tak jdem pro další tank. Já ho přivezu. Počkej, tanky modrý, to je špatně, kde je tanku? Matiusi, kurva! Piče. Hej, Maty! Co to říká, Kubíku? Ne, ať zůstane na Ačku, protože tam při něj přijedeme, dobrý. Petr ho vezme, Petě, vem ho. A odejď z Matiuse. Ne, už dobrý, už ta výměna proběhla snad. Matiu. No pozor, tyhle, zabíraj, musíme teď, jsme udělali chybičku taktickou. Kde mám Jimmyho? Jimmy, vynáde se na mě. Super. Ačko stojí a nehybe se, ty vole. Bude tady mrtě. Už se hybe, tak se tady jenom jeden, dobrý. Ale na tom Ačku nás tolik být nemusí. Jedu dál, jo. Zeberte Ačko a jedu dál. Díky. Tak já nevím, vole. Počkej, jakože jsem tě přejel, ty stanku. To je tak divně nastavený, ty vole. Ano, se podarilo, ale... Díky velmi. Tak jako nemáš za co, ty věc, ty mi to nemáš co stát, vole. Kunda, jedu. Kunda. Jedu Bčko. Hejte Peťo na Cčko. Ježiš. Ty vole, to je štyřky, jo. Já je na to třeba chanat. Musí tam mít připravení a čeká za zdí. Vypnout celou hru a tak zapnout. Pěkný. Bacha zleva. Pěkný. Bečko bliká, bacha, je tam další, jo? Jo, tyhle tady je, ty vole. Ty králo. Jo.
Dobrý, máme kvíčko. Chlapi, jak jsme na tom? Mestři, jak jste na tom? Jo, jste nad náma, dobrý. Jo, jsem tady taky. Bacha, dolů tamhle ze zora. Opět ty kurvičko ještě, jo. Pěkný. Máme sečko. On dva. Super. Super, super, chlapi, je to dobrý. Dobrý, Jimmy, super. Super práce, Jimmy. Jedu na Cčko, nebo jedu na Ačko, jedu na Ačko. Kobíku, kde jste? Super, na Ačko jdu já. Už tak zůstaníte na Cčko, nebo na Bčko, buďte mezi Bčkem a Cčkem, jo, já si vezmu Ačko. My si slyšíme se? Jo, on to není Messi, ty vole. Jo, dobrý. Jsme v 11, nevíte kdo nám chybí, je Try to Evade nám chybí, aha. No, dobrý. To přežijem. Messi, dobrý, leď to, leď na Dčko, Messi, jo? Messi, leď na Dčko. Na Ačku vzadu, bacha. Hej, vypnu celý počítač, jo. Hej. Jdeme, jdeme na to, jdeme na to. Messi, dejte na Ačko, Messi, dejte na Ačko. Tačo se jim go hraje, hrajové si zahraje. Ani nepuštění, hrajové si zahraje. Tak tam někde mají to, někde mají, vole, posazený ten, to je jedno, už dohráme, jedu na Ačko. Konečně to jde. Ne, nedojedeš. No, to asi tam ani nestihnete, já už tam jedu. A než jsme si vyhráli. Už tam resetovat. No, tak s tím přehledem, teď to dáme z druhé strany ještě. Jimmy, jak se ti jezdí? Jsi úplně skvělý opravář, já tě asi angažuju normálně. Ale a Jimmy, teď si to prohodíme, jo? Teď budeš řídit ty a já budu opravovat, já ti to vrátím, tu službičku. Jo. Jo, chlapi, vidíte to? Jimmy je tady na hostování, je první, vole. Z GG7 bych nechtěl hrát Clan War, ty vole. Jestli jsou všichni jako Jimmy, ty vole. Ale všichni jako ty. Já vás všechny znám, je Soníčka. Já hraju se Zinixem, se Soníčkem, s tebou. Jste dobrý chlapy, vole. Hlavně z Unix, ty vás, tím je fakt dobrý pokec, vás. Pěkně special, ty vole. Jo, no. Pěkně, chlapci, pěkně jste si to dali. Hahaha.
Nevadí, krásně, kluci jste všichni výborný, ty vole, děkuji, toho vydržíme, vole, jste tři mapičky. A pak si napíšeme na ZCSUM versus Alita 6. Bude bazar, bude podel, no.